tudíž přistoupíme k závěrečnému návrhu. Paní doktorko, poprosím o váš závěrečný návrh. Byli jste tak hodní, že jste zpracovali bodem závěrečné návrhy, nebo jste to nestihli? Tady mám paní předsedkyně písemně asi na dvě stránky, je to bodově, já bych si to dovolila založit ještě předtím, než to odříkám, s tím, že na toto závěrečnou řeč já z ní vypíchnu pár bodů, s tím, že bych odkázala na prakticky ta naše tvrzení se tak obsáhla, že tady je už jenom nějaký výtah v reakci na poslední rozhodnutí jak ústavního soudu, tak nejvyššího soudu. A nad rámec toho mám asi tři potom poznámky, které bych samostatně protokolovala. To znamená, odkážete na veškerá podání učiněná v průběhu řízení s tím, že ty nejpodstatnější body jsou shrnuty v tom, co předkládáte volatní výkon. Ano. Jinak, vážený senáte, závěrem, kromě zhrnutí a odkázání na všechna písemná podání a případně i přednesy, které byly učiněny v rámci jednání, si dovolím v krátkosti reagovat na argumentaci společnosti v tom smyslu, která tady zazněla včera, v tom smyslu, že nejvyšší soud činil nějaká skutková tvrzení. Já mám za to, že skutková tvrzení a skutkové závěry učinil v celé šíři městský soud, jako soud prvostupňový. A co se týče potom právního hodnocení, tak veškerý spor jak před odvolacím soudem, tak potom v těch dalších instancích v rámci mimořádných opravných prostředků, tak se točil kolem právního hodnocení těch skutkových zjištění. Takže my se na rozdíl od společnosti nedomníváme, že by nějaká nová skutková zjištění činili soudy v rámci mimořádných opravných prostředků. Co se týče námitky, že argumentaci, proč by soud neměl vyslovit neplatnost, kdy společnost odkazovala na zásah do práv třetích osob získaných v dobré víře, tak tady už po několikáté musím zdůraznit, že společnost v žádné fázi řízení nespecifikovala, které právo, kterých osob a tím pádem, jak by se dotklo jejich dobré víry, by mělo být porušeno vyslovením neplatnosti. A co se týče potom námitky společnosti, že navrhovatel nespecifikoval, které konkrétní právo bylo zasaženo a která konkrétní škoda vznikla navrhovateli, tak aby to založilo nárok žádat přiměřené zadosti učinění, tak mám za to, že jsme se tím podrobně zabývali a že je také součástí písemných podání. A jen v krátkosti, nikdo nepochybuje o tom, že bylo zasaženo právo na informace, bylo akcionářské právo, bylo zasaženo v tom, že nebyly včas podány informace. Akcionář se dlouhodobě brání proti postupu společnosti, která byla zevnitř prakticky vykuchána, rozporcována osobami zvenčí. Takže argumentovat tím, že navrhovateli nevznikla škoda, ať už by se přímo vztahovala k zmenšení hodnoty akcí, tak jako přímá škoda vynaložení úsilí, vynaložení času, vynaložení úsilí finančních prostředků na právní zastoupení, na obranu akcionáře a prakticky společnosti nejen v tomto řízení, ale i v rámci postupu, které je vedle uplatňovaná navrhovatelem vedle těchto soudních řízení, tak tam mám za to, že je evidentní, že tam škoda vznikla. A nikde není stanoveno, v jaké výši by ta škoda, nebo v minimální výši by ta škoda měla vznikat. Tady stačí, pokud prokážu, že vznikla v nějaké nezanedbatelné výši a i s ohledem na to, že sídlo akcionáře je ve Frýdku Místku, sídlo společnosti je v Kladnu, tak
když jen vzpomenu, kolik cest bylo váženo na valné hromady, které se opakovaly, než byla získána potřebná většina a než se podařilo společnosti proces dokončit, tak v podstatě mám za to, že tady není debat o tom, že škoda navrhovateli vznikla. Potom krátce jen zhrnu ten písemný materiál. My máme za to, že skupina, která ovládala zevnitř městské vodárny, přiznává, že jejím úmyslem nebylo nakupovat akcie, ale zevnitř dočasně ovládnout, získat hlasovací práva a prosadit obvyklý model a následně vrátit hlasovací práva zpět. No, tady k tomuto našemu tvrzení bylo provedeno na zčetně důkazu jeden z těch hlavních stěžení, který je původem, jeho autorem je některá ze skupin ze skupiny, teda některá ze společností ze skupiny Veolia, je článek v rámci placené inzerce v časopise Vodní hospodářství. Cílem koncernu Veolia nikdy nebylo získat akcie do vlastnictví, ale skrytě protiprávně ovládnout, instalovat městskou vodárenskou společnost, do představenstva instalovat své osoby, rozšířit a rozmělnit rozhodovací společnost tak, že na místo původního počtu členů představenstva rozšířili, na místo tří členů v původní představenstvo rozšířili na, myslím, 5 nebo 7, tak jak bylo na této valné hromadě rozšířeno. A to samé s dozorčí radou, na místo tří původních bylo rozšířeno tak, že po valné hromadě bylo členů, kteří rozhodovali v rámci nějaké většiny, až nějakých 11 nebo 13. Výsledkem té manipulace s hlasovacími právy bylo ovládnutí městské vodárny konkurentem a ekonomická likvidace. A důsledkem tohoto procesu bylo připravení městské vodárny o právo inkasovat ziskovou marži a postavení osoby oprávněné čerpat dotace z Evropské unie. To vše se dělo v rozporu se zákony České republiky a stanovami. Co se týče informování, tak vypichuji, že vedení, takto instalované vedení v těch rozšířených orgánech předkládalo ve výročních zprávách vědomé nepravdy. V ovládacích zprávách za rok 2002, 2003 a 2004 uvádělo, že zásadní podíl ve společnosti má město Kladno, Mělník a Kralupy, ale dávno to nebyla pravda. Ve výroční zprávě za rok 2004 ovládací osoba úplně chybí. Důležitým prostředníkem Veolie se ukázala být Česká spořitelná, která jedině díky svému postavení obchodníka s cennými papíry mohla umožnit celou transakci a dala krytí v podstatě celé transakci a důvěryhodnost. V rámci celého obchodního vztahu mezi obchodníkem s cennými papíry a klientem se ukazuje, že tím klientem nebyly města a obce, ale byl jim její klient, tudíž skupina Vivendi, nyní Veolia. Co se týče potom závěrečného návrhu, tak navrhuji, aby soud změnil rozhodnutí prvního stupně tak, že žalobě v tom zbývajícím rozsahu, v plném rozsahu vyhoví, včetně práva na přiměřené zadosti učinění. A co se týče nákladů řízení, tak aby zavázal společnost k úhradě nákladů řízení, s tím ale, že je vyčíslím dodatečně třeba do týdne. Děkuji. Právní zástupkyně navrhovatelky závěrem odkazuje na veškerá podání v řízení učiněná. Do spisu zakládá stručnou rekapitulaci a závěrečný návrh. Na ostatné body svých podání odkazuje, argumentaci rekapituluje a zdůrazňuje, že nejvyšší soud ve své
jsem rozhodnutí, respektive nejvyšší soud, nečinil žádná skutková zjištění. Tato skutková zjištění činil městský soud v Praze. Další soudy v rámci mimořádných opravných prostředků již věc posuzovaly toliko po právní stránce. Pokud jde o práva třetích osob získaných v dobré víře, opakuji argumentaci uváděnou již v předchozím řízení, že společnost v žádné fázi řízení nespecifikovala, která práva a práva kterých osob by měla být porušena. V otázce zadosti učinění uvádí, že se navrhovatelka touto otázkou podrobně zabývala, je součástí jejich písemných podání. Vypichuje, že bylo zasaženo do práva na informace, které jí nebyly podány včas. Navrhovatelka se dlouhodobě brání a namítá, že společnost byla do uvozovek vykuchána zevnitř osobami z vnějšku společnosti. Je evidentní, že škoda navrhovatelce vznikla, její výše není nikde stanovena, není však nezanedbatelná. Odstavec dodává, že skupina, která zevnitř ovládla společnost, přiznává svůj úmysl, přiznává, že úmyslem nebylo získat akcie do vlastnictví, ale ovládnout společnost zevnitř a rozmělnit ji. Bylo instalováno nové vedení a výsledkem bylo pak ovládnutí společnosti konkurentem, redukce její činnosti, nemožnost získat dotace. Nově instalované vedení pak uvádělo nepravdy ve výročních zprávách. Stačí takhle stručně, paní doktorko? Závěrem navrhuje, aby odvolací soud usnesení soudu prvního stupně ve zbývajícím rozsahu změnil tak, že návrhu vyhoví, včetně toho, že přizná navrhovatelce právě na přiměřené vedoucí učinění a náhradu nákladů řízení před soudy všech stupňů, s tím, že náklady řízení vyčíslí ve lhůtě